O přestávce zazněla správná připomínka, že vlastně svým způsobem jsem zacyklený v té své rovině odbornosti a že ta moje plamená řeč, která tady zazněla ráno o tom, jak bychom měli číst euly a podobně, ve vašem případě, v případě odborníků, úplně nedopadne na tu správnou živnou půdu. To ani asi vlastně neměl být smysl. Tím smyslem mělo být zamyslet se a distribuovat myšlenku dál, jestli chceme a budeme se primárně věnovat při výuce informačních technologií na základních, středních a jiných školách tomu, že budeme učit děti fungovat v nějakých krásných komerčních programech, anebo jestli začneme budovat tu bezpečnost od základu, to znamená říkat, hele, když podepisuješ něco, tak vlastně uzavíráš smlouvu, takže prolnutí do práva a začít vysvětlovat ty základy, základní principy toho, jak svět funguje a jak je s našimi daty zacházeno. Ono to totiž souvisí i s tím, co je tématem mé druhé přednášky, a to je digitální stopa, která po nás zůstává, definování některých údajů jako osobních údajů. Je to svým způsobem recyklace té přednášky z loňského roku. Nicméně zkusím poukázat na některé momenty, které možná úplně nezazněly dobře, anebo možná jsou vykládány mylně. Když si vemu digitální stopu, tak po nás zůstává téměř všude, ať už u Facebooku, ať už u jakékoliv služby, kterou jsme se rozhodli využívat. Tohle jsou všechno ISPci jiných služeb než konektivity. A když půjdu trošičku dál, tak vy, kdo máte děti, tak minimálně těch pár posledních vaše děti rozhodně využívají. A ptát se vás na to, kdo z vás má TikTok, kdo z vás má Snapchat a kdo z vás si přečetl smluvní podmínky Snapchatu, asi nikdo. Já taky ne, protože moje dítě ještě tyhle služby nemá, ale až je bude mít, tak si tu službu nainstaluju, začnu je číst. A začnu je číst z toho důvodu, že budu chtít vědět, kde po mém dítěti zůstává digitální stopa, jaká stopa zůstává a co můžu dělat například pro jeho ochranu. Když půjdu ještě dál, tak World of Tanks si zahrajete vy. Nicméně většina z těchto dalších her je ta, kterou mastí generace o něco nižší, Fortnite, OK, můžete, a pak velký sběratel v podobě velkého bratra. Poskytovatelé služeb, čtení smluvních podmínek, zjišťování, kde jsou uchovávány osobní údaje, respektive data mající povahu osobních údajů, data zasahující do mého soukromí. Jak je to s vymezením vlastně osobního údaje v GDPR? Informace o identifikované nebo identifikovatelné osobě. Zkusím to trošičku rozebrat dál v recitálech a v dalších vysvětleních je řečeno, co všechno to může být. Když se podíváme na to, na tyhle tři body, IP adresa, cookies, jiné identifikátory. Super, recitál 30. Když bych vám vysvítil nebo se zeptal, jestli je IP adresa osobním údajem, vaše odpověď bude? Kdo je proto, že není? Je vás velmi málo, proč ne? Je to technický prostředek. Co když budu mít českou IP adresu, kterou mi po narození vytetují na určitou část místa, kterou teda bych nechtěl, jako? Třeba, nechtěl jsem to říct, jo? Kolouch už by pak byl spojován s určitou historií, třeba na předloktí. A bude to osobní údaj? Jako osobní údaj a mě... Ne. Ne, Honzo, do tohohle limitu nechci. OK. Těch z vás, kdo zvedli ruku, že není, je velmi málo. Když se podíváme na tuhle mapu připojení, která IP adresa bude osobním údajem? Cože? Ještě. Jo, dík. Pro nás nebo pro ně? Pro nás. Vedeme 2-1, děkuju. A která z těchto IP adres, sorry za to rozhození, bude osobním údajem? Teoreticky můžou být všechny osobní údaje. Teoreticky všechny, aha. Prakticky? OK, zůstanu v cestné tisíti. Budu kašlat na ISPka služeb, který bude dostávat velmi podobné nebo totožné údaje. Tahle? Ne, veřejná IP adresa. Tahle? Veřejná IP adresa rozhodně ne. Tady bude natování. Tahle? Z privátního sektoru? Ať už 168, nebo 10, nebo jakýhokoliv. Bude osobním údajem. A co když řeknu, že na základě té veřejné IP adresy dostání nebo
přiřazení vnitřní adresy v daný čas danému uživateli, který se zalogoval na konkrétním stroji, už ta IP adresa bude osobním údajem. Ne? To je přesně to, co jsem tady loni zmínil a asi ne úplně korektně a správně vysvětlil. V roce 2016 vydal Evropský soud rozsudek ve věci Patrick Breyer versus Bundesrepublik Deutschland, kdy Patrick Breyer se domáhal toho, že poskytovatel služeb logoval o něm přístupy na stránky. A tím, že logoval ty přístupy na stránky, tak vlastně zasahoval do jeho soukromí, do jeho soukromého života, protože mohl zjistit, že on přistupoval na stránky toho poskytovatele. Celou věc, takhle, jednalo se o klasické logování služeb, ta IP adresa byla přidělána dynamicky, ten, kdo tu službu poskytoval, tak v rámci bezpečnosti a dalších vnitřních policy, prostě dělal to, co dělat měl. Německý soud řekl, že to nedokáže posoudit, jestli se jedná o sbírání osobních údajů nebo není a jestli IP adresa vůbec v téhle podobě je osobním údajem a proto položil předběžnou otázku soudnímu dvoru EU. A soudní dvůr EU hodnotil ten daný případ z hlediska toho, jestli bude uplatňováno objektivní nebo relativní kritérium. To objektivní znamená, že ten, kdo vám poskytuje tu službu, má nějaký prostředek, kde tím prostředkem může být například legální žádost v podobě trestního oznámení, kde pak policie může zjistit sledováním trafiku, kdo se připojil. A pokud přistoupíme k tomuhle kritériu, pak i dynamická IP adresa, která je připojena na danou stránku, na danou službu v daný okamžik, je osobním údajem. Pokud existuje ta možnost dohledat ten počítačový systém. To relativní kritérium znamená, že ten, kdo vám dává konektivitu, ví, že ji dává vám. OK? Ale naprosto rozumná argumentace je, ani v jednom případě IP adresa nevede ke konkrétní osobě. Neříká, že za tím počítačem sedí Kolouch, sedí Breyer nebo sedí kdokoliv jiný. I s tím se Evropský soud vypořádal se s tím stylem chytrého rákyně. Je naprosto nesporné, že ta dynamická IP adresa nepředstavuje informaci o identifikované nebo identifikovatelné osobě. Adresa totiž přímo neodhaluje totožnost fyzické osoby ani jiné osoby. Super, pak je vyřešeno. Ale zároveň soud říká, že dynamická adresa představuje osobní údaje v tom smyslu, že pokud existuje právní prostředek, který umožní identifikovat, že v daný okamžik u daného počítače v dané místnosti seděl jeden konkrétní člověk nebo pět konkrétních lidí, tak už je to natolik velké zúžení, aby bylo řečeno, že i tahle dynamická IP adresa je osobním údajem. To, co je podstatné, ne obecná IP adresa, ale další identifikátory, které stotožní jednu nebo více osob využívajících počítačový systém. Je to pekelný konstrukt, nicméně je. Pekelný konstrukt je to ve čtyřkovém světě. Protože když budu překládat, tak samotná veřejná IP adresa bez dalšího samozřejmě nebude osobním údajem. Budu-li mít další, které povede k nějaké možnosti identifikovat osobu, pak se jedná o osobní údaj. Pojďme do reality konektivity. Je tohle osobní údaj? MAC adresa, na základě které váš síťový prvek dostane konektivitu a bude komunikovat v síti. Je? Může být. To je ta správná a korektní odpověď. Mám-li další identifikátory? Může být. Protože když bych vzal MAC adresu a šoupli do nějakého whoisu, tak mi vypadne, že třeba tahle MAC adresa patří mému MacBooku, ale nebudu vědět nic víc. Budu vědět, že s touhle MAC adresou je spojen síťový prvek v konkrétním počítači. Budu-li mít víc, pak i MAC adresa bude osobním údajem. Loni jsem tady ukazoval protokol DHCP, kdy se počítačový systém připojí k APčku. Budou v tomhle slajdu osobní údaje? Můžou být. Když vím, že Andrejin bývalý notebook se jmenoval Corvin, nový se bude jmenovat Jon Snow, a vím to, protože Andrea prostě je milovník takovýhle krásných jmen, takže Jon Snow 2, tak už tahle informace pro mě, že někdo v naší síti CESnet má tenhle počítač, může být osobním údajem. Když to připojím s konkrétní MAC adresou, připojím k tomu v daný čas danou IP adresu vnitřní sítě,
půjde o osobní údaje. A měl bych se k tomu postavit tím způsobem, že si řeknu, OK, zpracovávám osobní údaje, protože jsem schopen tu osobu identifikovat. To stejné ne v DHCP, ale v SMTP provozu, vím-li, a tady už se budeme bavit reálně, propojení tohohle notebooku s tímhle uživatelem, respektive propojení tohohle ID, propojení dalších věcí, které já jsem schopen na technické vrstvě vidět, představuje pro mě to, že sbírám a zpracovávám osobní údaje. A měl bych se k tomu jako správce postavit. Měl bych si vzít všechny ty místa, kde dochází k zpracovávání těchto údajů. Měl bych si vydefinovat, skutečně je to zcela anonymní, je to pseudonymní, i když i v rámci té pseudonymizace zpracovávám osobní údaje. A pokud řeknu, že zpracovávám osobní údaje, tak 3-1. Díky. Do prdele, proč přednáším zrovna teď? A proč je to streamovaný? No nic. Já vím. Seznam a fit ČVUT traffic z fitu na seznam. Všechny ty rámečky osobní údaje, ke kterým by se měl seznam postavit, ke kterým by se měl fit ČVUT postavit. Všechno tohle jsou údaje, které v daný okamžik ve spojení s dalšími unikátními prvky, jako třeba mým unikátním přihlášením do systému fit ČVUT, protože jsem se tam autentizoval, jsou osobní údaje. A není to o tom, že bych se vás snažil tlačit do toho, že všechno je osobní údaj. Je to skutečně o tom propojení. Jsem v daný okamžik schopen spojit ty informace a ve finále nějakým způsobem, byť omezeným, identifikovat osobu? Pokud ano, zpracovávám s největší pravděpodobností v technické rovině osobní údaje. Půjdu ještě trošičku dál, půjdu do Tor browseru. Představa, že v Tor browseru zpracovávám osobní údaje? Science fiction? A jak se tam přikonektím? Ten, kdo mi dává konektivitu, vidí, že se někam konektím. Vidí, že si otevírám VPNku. OK, nevidí dál. Když bych šel skutečně zpátky hop po hopu, tak všechny tyhle hopy by byly brány za osobní údaje. Představa, že někdo tvůrcům Tor projektu řekne, hele, vlastně zpracováváte osobní údaje a měli byste si na to udělat DPI a měli byste vést záznamy o zpracování osobních údajů. To asi fungovat nebude. Ono to nefunguje a tady jsem si udělal krásný ostlý mustek ani úplně v tomhle. V peer-to-peer sítích. Nefunguje to z několika pohledů. Jednak z vlastního postavení té peer-to-peer sítě, k čemu slouží, jakým způsobem funguje. A druhá, jako kdo to bude dělat. Ve vztahu k tomuhle je docela zajímavý rozsudek, který je kolik? Dohá. Rozsudek, který je ve věci Benedikt proti Slovinsku, tenhle případ je trestně právní. Nicméně v tomhle případě šlo o to, že člověk v rámci peer-to-peer sítě nabízel materiály zobrazující a zneužívající děti. To, co běžně máme pod označením dětská pornografie. Bezpečnostní složky toho daného státu šly za speakem connectivity a mírnějším způsobem, respektive ne způsobem, který by garantoval dozor soudu, požádali o ustanovení koncového přípojného bodu v rámci té peer-to-peer sítě, která skrz toho ASPka tekla. ASPk ten koncový bod ustanovil a došlo se k tomu, že pronajímá konektivitu otci tohodle stěžovatele, toho Benedika. Ten si stěžoval na to, že vlastně policie se k němu dostala v rozporu s právními předpisy. Protože on žil v tom, že je v peer-to-peer síti a nikdo o něm neví, kdo je kdo. Sorry, je debil, když je v peer-to-peer síti, tak všichni ví, kdo je kdo. Ale to nikdo nespochybňuje. Nespochybňujeme lidskou hloupost, která, když už se připojím do peer-to-peer sítě, tak je o tom, že jsem velmi otevřený, minimálně ve vztahu k tomu, co v té síti nabízí. Soudy Slovenska rozpěly k tomu, že vlastně je to v pořádku a milého Benedikta odsoudili. To, co se stalo ve vztahu k danému případu Evropského soudu pro lidská práva, bylo konstatování, že došlo k porušení článku 8 Listiny základních práv a svobod Evropské unie, protože i v rámci peer-to-peer sítě té osobě musí být garantována vlastně jakási, musí být garantován prostor soukromí, musí být garantována ochrana jeho soukromí.
Plus tito dva soudci se ještě vyjádřili víc k tomu, že význam a důležitost ochrany informací v online aktivitách jedinců, jakož i v nové digitální éře, lze mnohdy zjistit z údajů informací, které sbíráme, z traffic data. Článek 8. I v tomto případě musí být respektováno soukromí té dané osoby v rámci peer-to-peer sítě. Policejní orgán dané země se měl zeptat pod dohledem soudu a pokud by tak udělal, pak by ty důkazy byly zajištěné legálně. V tomto případě ty důkazy byly zajištěné nelegálním způsobem. I tohle je důsledek ochrany osobních údajů a ochrany traffic data, které považujeme za osobní údaje. Půjdu trošičku dál, půjdu do aplikační vrstvy. Fotky. Osobní údaj. Jenom ta fotka, bez ničeho. Jo? Co když budu vypadat stejně? Co když si nasadím masku anonymus nebo budu mít velmi, velmi podobnou tvář jiným a nebudete mít jinou možnost, jak mě identifikovat? Ale když to přiřadím k tomuhle, k tomu určení té geolokace, tak takovýhle ksichtů v té naší vesnici asi moc nebude. Jeden. Když půjdu do Facebooku, falešný profil, který ještě používám, který mě běží a doufám, že mi ještě Facebook chvilku nechá běžet. Fejkový profil, který není vztažen k osobě, protože ta osoba vlastně nikdy neexistovala, neexistuje. Nicméně, když by to byla reálná osoba, tohle zřejmě bude velmi unikátní identifikátor, velmi unikátní prvek, který řekne, hele, z těch všech ostatních údajů tohle bude osobní údaj, který bys měl chránit a měl by se k němu postavit. Když půjdu do aplikace SoundHound, aplikace umožňující vám zjistit, co v daný okamžik hraje v rádiu, protože prostě chcete zjistit tu písničku. Sběr osobních údajů? Sám o sobě asi ne. Nicméně sběr geolokace, když ta aplikace k tomu začne sbírat další údaje, typu v jakém zařízení to běží, kdo to zařízení má, jaké telefonní číslo, kdo se zaregistroval, do jakých služeb dál se přihlašuju, právě to propojení těch služeb navzájem, mi způsobí, že z prvotně původní aplikace, která měla zjišťovat jenom hudbu, tím, že se na to nabastlilo spousta dalších věcí, mám nástroj nebo mám aplikaci, která mi sbírá osobní údaje a zpracovává je. Firefox, ten skvělý Firefox, který doporučuji. Rozhodně doporučuji stránky MyUnique, který vám řeknou, jak moc jste unikátní. A teďka půjdu do té vrstvy, kdy ISPci služeb chtějí poznávat prohlížeče, které je navštěvují. Protože chtějí nabízet cílenou reklamu, no je to fajn, protože když je všechno zadarmo, v uvozovkách zadarmo, chcete na něčem vydělávat. Můj prohlížeč, ten konkrétní, co mi běží v Macu, 1:137,000. Natolik unikátní, protože má například Canvas fingerprinting, je to osobní údaj. No jasně, protože ten, kdo poskytuje tu službu, už je velmi přesně schopen stotožnit mě v České republice v počtu těch prohlížečů, který tady jsou. Samozřejmě nepředpokládám, že by jedna osoba měla jeden prohlížeč. Ale když k tomu přiřadím další údaje, může se jednat o osobní údaj. Krásná stránka, kterou jsem potkal minulý týden, která mi řekla, hele, zpracovávám o tobě osobní údaje a zpracovávám tyhle cookies a ty si můžeš vybrat, co chceš, nicméně ty necessary cookies neodmáčkneš. OK, spousta dalších věcí v Necessary Cookies, síť, kterou jsem použil a podobně, což zase sběr informací. Je hezký, že mi řeknou, jak dlouho je budou držet ty informace, ale pořád zpracovávají. Když půjdu trošičku dál a půjdu do cookies, který definují nebo jsou vymezeny v rámci statistických údajů, předáváme data Google. Předáváme data o konkrétní sešně. Předáváme data o tvém konkrétním připojení, všechno, co můžeme pozbírat, proto, aby to bylo zanalyzováno. 4.2, dík. Všechno tohle, osobní údaje, které jsou sbírány, pokud jsou propojeny a navázány na danou osobu. A smyslem většiny služeb je propojit a navázat to na danou osobu, protože chci personalizovat. Protože bych na ní jinak nevydělával. Moje banka. Přihlášení do mé komerční banky. Přihlašuješ se z tohohle prohlížeče, z tohohle operačního systému, z téhle IPiny, přidáváš k tomu certifikát. Sběr osobních údajů? Zřejmě ano, protože mám jeden unikátní certifikát, který je vydán mně. Identifikace, z jaký slyšny se přihlašuju, v jaký čas a tak dál. Spousta dalších informací jenom tím, že přistupuju do bankovnictví. IoT, slíbil jsem vám rektální teploměr, tady je. Share with the world. Sorry, fakt nevím, proč bych měl chtít sdílet se světem svoje data v téhle podobě.
sdílení dat o tom, kdy, jak často, s jakou frekvencí a s jakou trvanlivostí provádím daný úkon. S tím samozřejmě... To je usable, no. Ne, jo, kroužek. Úžasná věc. Vašku, ten problém je, že ono to samozřejmě dává věci do apky a pokud to máte namapovaný, takže tohle zařízení bere vaši geolokaci a náhodou se k tomuhle zařízení dostane vaše manželka a zjistí, že jste někdy někde jinde vytvářeli statistické údaje. Tak, nevím, jak moc by to bylo opakovaně použitelné. Myslím, že bych o tu věc přišel, ne o ten kroužek. To, co zaznělo v lákadle na tuhle prezentaci, je představení řešení, jaké jsme pojali v CESnetu. CESnetí řešení bylo obrovským oříškem. Tím obrovským oříškem to bylo proto, protože ty služby, které poskytuje CESnet, jsou gigantické. Takže na začátku proběhla obrovská identifikace toho, kde všude zpracováváme osobní údaje a jsme si naprosto vědomi toho, že určitě někde existují slepá místa, na které jsme nenarazili. Nicméně, snažili jsme se identifikovat všechny oblasti, jednat bohužel s právníky, ne jedním více, a to nechcete, ani z pohledu právníka, ani z pohledu administrátora. Kontrola jednání, vy víte s kým, a pořádal. Což vedlo k tomu, že řadu služeb jsme doplnili o takovýhle krásné věci, jako nepamatovat přihlášení, odvolat souhlas s získáváním informací pro využití v rámci té služby, plus vymezení toho, co CESnet dělá ve vztahu k ochraně osobních údajů. To, co z toho vzniklo, jsou tři základní dokumenty, které můžete najít, doporučuji rozhodně ten první. Byť jsme se snažili být velmi struční, tak bude to rolovat docela dlouho a odklikávat další věci, protože prostě povahou sdružení CESnet a těma službama, které CESnet nabízí, se tomu nevyhnete. Zároveň je problém splnit tu podmínku, kde GDPR říká, hele, snažte se být pokud možno co nejvíce jasný, srozumitelný a neuplatňovat právní činu vůči těm koncovým uživatelům, aby ten koncový uživatel byl schopen pochopit, co děláte z jeho údaj. Proto i v tomhle dokumentu dochází k větvení těch podmínek a sběru osobních údajů na služby spojené s konektivitou a další služby, pak dochází k dalším věcem. Na základě těchto dokumentů pak vzniklo něco, co je úžasné, interní směrnice o ochraně osobních údajů, kterou jsme skvěle úžasně vypilovali v roce 2018, v roce 2019 ji přepilováváme a Jana Zmatlíková bude určitě šťastná, protože ji budeme přepilovávat ve vztahu k zákoně o zpracování osobních údajů. Takže za poslední rok a půl, po třetí na ní sedíme a najít zase kompromis mezi všemi službami a dalšími věcmi je brutální oříšek. Snažíme se, ale je to jedna z cest. Tou cestou je, když bych to vrátil o ty tři slajdy zpátky, projít si skutečně, kde zpracovávám osobní údaje, identifikovat, co s nimi dělám, kdo s nimi má přístup, zkusit si najít dobrý paterny, dobrý vzory, které existují a můžou existovat, ať už je to typicky zpracování v rámci personalistiky, v rámci HR, v rámci dalších. Personalistika, HR to stejný, ale v rámci třeba náboru lidí, propagace. Zkusit využít vzory, které už fungují. Pro nás, pro CESnet, tahle cesta rozhodně není konečná, protože loni došlo k certifikaci ISMS, tak na ty principy, které GDPR definovalo ve vztahu k ochraně osobních údajů, tak ty principy jsme rozšiřovali mnohem dál. A myslím si, že cesta ISA 27 000, rodiny 27 000, je jednou z těch správných cest. Ono se vám to na začátku nebude moc líbit, ale postupně dojdete k tomu, že tohle může být cesta, kdy zabezpečíte sebe jako organizaci, zabezpečíte své uživatele před tím, aby docházelo k průniku do jejich informací, aby docházelo k intervenci s jejich daty. A zároveň se budete pak cítit celkem dobře, když dostanete ten štempl. Nicméně na druhou stranu je to nekončící proces. Není to o tom, že teďka to utnu, zapomenu, udělal jsem s Bohem na skla. Ne, pořád, revize. To je jediná cesta. Jednoduché řešení? Není. Jednoduché řešení nefunguje. Velmi často jsem používal fotku, kde byl řetěz svázán stahovačkou a vedle toho byl gigantický zámek, tohle je Česká republika a vypadá to hezky, nicméně to nefunkční jako to jednoduché řešení. Neexistuje jednoduché řešení.
To řešení je vždycky složité a vždycky vyžaduje určitý podíl manpoweru na tom, aby to fungovalo. Na druhou stranu, tohle je nejkrásnější, nejjednodušší řešení. Tohle pro mě je svým způsobem guru a geek, protože prostě frajer se povznesl na jinou úroveň. A zkuste se nad tím zamyslet, jestli náhodou my neděláme ty věci špatně. Tenhle frajer je z pohledu kybernetické bezpečnosti neprůstřelný. To je z loňského roku. A je to špatně? Cože? No jo, no, tak... Ale je to ministr, tak předpokládám, že občas ministra někdo vyfotí. Jistě, pane premiére, jistě, pane ministře, dovedu si představit, že někteří ministři nebudou vyfoceni, ale okej. Okay. Já díky za pozornost a jestli máte otázky, jsem s nima.